Zasadil jsem 3 stromečky jedlové. Aj to bylo umenej na dvore. Ujmuli sa, budeš milá šťastlivá. Dostaneš ty po svej vůli frajíra. Jedním z mála spojovacích momentů tradiční lidové kultury dnešních zemí střední Evropy zůstávají některé pokrmy a nápoje. Naše pozornost se v tomto snímku zaměří na jeden z nejpopulárnějších moučníků – štrůdl. Původ štrůdlu sahá nejméně do středověku a kořeny taženého těsta můžeme najít nejspíše v tradiční turecko-arabské kuchyni. Do zemí Habsburské monarchie se dostává díky tureckým výbojům, kdy se dezerty z taženého těsta staly součástí kuchyně balkánských národů a následně i zemí střední Evropy. Slovinská a maďarská kuchyně tento typ pečiva přebírá přímo z turecké, kuchyně rakouská přes slovinskou, jihoslovenská přes maďarskou a česká a severoslovenská potom přes úpravu rakouskou. Takže dnes uděláme štrůdl tažený, tak jak se dělal v naší rodině, jako dělala moje babička a prababička. Tažený štrůdl, jeho historie, pravděpodobně jeho původ je v Osmánské říši a z Osmánské říše se z Turky dostal do Uher. Z Uher potom v rámci rakousko-uherské monarchie se dostal do Rakouska. Víme určitě, že nejstarší záznam o štrůdl je státní knihovně ve Vídni a ten je z roku 1696. Co teda k základní těstu budeme potřebovat? Základem je hladká mouka, potom voda, do které si dáme sádlo, trošku soli a ocet. Z toho připravíme základ těsta. Takže si připravíme těsto. Vlažnou vodu. Pár kapek octa. Špetku soli. Žíci sádla. Sádlo necháme rozpustit, až bude vše rozpuštěné, dáme do toho ještě celé vajíčko. Tak do rozpuštěného sádla s vodou a octem přidáme ještě vajíčko a vše rozmícháme. Sádlo, vodu, vajíčko máme rozpuštěné, rozmíchané. Teď si připravíme mouku a zaděláme těsto. Na váhu si dáme hladkou mouku. Dáme pěkný důlek a opatrně budeme přilévat. Přidívat tekutinu. Budeme dávat pozor, aby nám suroviny se pěkně spojily a nevytekly moc. Těsto se musí pořádně zpracovat, aby
aby se nám nelepilo a nechytalo na ruce a na bál. Pracování těsta je strašně důležité. Tak, těsto máme dostatečně propracované. By se nám mělo na půl hodiny odpočinout, přiklopíme ho na hřátkem. Minimálně půl hodiny ho necháme odpočívat, aby se všechny ingredience spojily a těsto bylo vážné, dobře se natáhlo. Tak zatímco těsto odpočívá, připravíme si náplň, protože děláme tažený strudel jablečný, připravíme si jablka. Na to množství těsta budeme potřebovat asi tak kilo jablek, které si nejprve loupáme. Tak, jabka máme loupaná, připravená a ze slupek, z těch se mohly usušit a připravit se z těch čají. Tak, teď si připravíme jablka, který si odjadřincujeme a nakrájíme. Nyní se můžou jabka do štrůdlu i strouhat, ale lepší je si jabka rozkrájet na plátky. Nejlepší to jabka navinulý. Tak a teď si to nakrájíme na tenké lístky. Připravíme máslo, rozpustíme ho a upražíme si strouhanku, která bude podklad pro jablka, když budeme mít vytažené těsto a potom si rozpustíme druhé máslo, kterým se bude štrůdl a těsto potírat. Tak, si rozevřeme máslo. Takhle první máslo bude smaženutí strouhanky. A upražíme pěkně do růžová. Teď si rozpustíme ještě další máslo, které se potom bude používat na vytažené těsto, které tím potřeme. A na to budeme dávat strouhanku, jablka a potom na závěr oříšky a rozinky. A potom to znovu můžeme pokapat máslem, těsto zavineme a znovu upotřeme máslem. Tak, teď si připravíme vál, na kterém těsto ze začátku vybalíme a zároveň učerku, na který budeme to těm těsto vytahovat. Tak, teď si vyndáme těsto. Dělíme si ho dvě půlky. Tak, teď si těsto začneme vyvalovat. And
pomocně ubrus nebo večerku a začneme ho vytahovat. Hezky od středu a postupně přes hřbety rukou. Se nám pěkně. Se protrhne, nevadí to. Z okraju se to dá vždycky napravit. Teď už by se mělo pracovat jenom rukama bez válečku. Těsto máme pomalu vytažené, takže připravíme si dál. Budeme ho pokrápit máslem. A dávat na něj náplň. Franz Josef vyžadoval, aby těsto bylo tak tenké, teda aspoň se to traduje, aby se dali přesně přečíst i listiny. Tady vidíme, že vzoreček nám prosvítá, takže snad těsto máme dostatečně vytažené. Tak, těsto máme dostatečně vytažené, tak teď se ho pokropíme máslem. Tak máme domazáno těsto a teď si posypeme strouhankou. Tak a připravíme si jabka a budeme pokládat na těsto pěkně. Z kraje, jablka, asi tak do 2/3 toho těsta rozložíme jablka. Tak, jablčka máme rozprostření, teď si tam dáme rozinky, oříšky, potom cukr ze skořici. Tak, teď oříšky vlaské. Jablíčka jsou novinová, takže cukr tam dáme dostatečné množství. Pomažeme ještě okraje, aby se nám těsto lépe spojilo. Tak a teď nás zbývá poslední fáze. Strůdl si zarolujeme. Nejdříve si upravíme okraje, aby nám náplň nevyběhla.
A teď pěkně z výšky, aby se nám nesrolovalo. Strudel začneme natáčet a mezi tím si ho ještě pomažeme, aby se nám pěkně zaroloval a udělal vrstvičky. Tak hezky z výšky, aby byl ten štrudel vysoký. Strudel v českých zemích nazývaný také závin, vlastně o to, že se zavinuje. Protože strudel přeloženo do češtiny je vír, to znamená zavinovati. Tak. A v jedné kuchařce z roku 1926 tam není uveden ani závin, ani štrůdl, ale přímo závitek. Tak mají označen štrůdl. Tak a teď si štrůdl přeneseme na připravený plek, který jsme nemuseli vymazat, protože v dnešní době existují špečící papíry. Takže bez problémů. Tak štrůdly neboli záviny jsou pomazaný a teď už je dáme na půl hodinky do trouby. Tak podíváme se, jak to štrůdle vypadá. Je hotový, takže ho můžeme vytáhnout z trouby. Tak a hotový štrůdl si můžeme ještě na závěr pomazat máslem, po případě sádlem. Ještě když je teplý. Tak. Prášíme moučkovým cukrem. Tak a tím je tažený štrůdl nebo lizávy hotový. Zavitki so na slovenskem pravzaprav že zelo stare jedi, ker so zelo podobni slovenskim štrukljem in ti so izpričani na slovenskem že v 16. stoletju. Omenja jih kot značilno slovensko jed pripravljeno iz vlečenega testa. Lahko jih uvrščamo pravzaprav v tip pogač z nadevom in z zavitim testom, ki jih na slovenskem poznamo v vseh pokrajinah. To so naše gibanice, potem so to štruklji, potem so to pečeni štruklji, kvašeni štruklji, zavitki in tako naprej. Jabolčni in sirov zavitek, ki se navadno uživa kot sladica na koncu kosila ali pa ob pitju kave ali drugih toplih napitkov, je k nam prišel pod vplivom dunajske kuhinje konec 19. stoletja in za pripravo teh zavitkov najdemo tedaj tudi že recepte v natisnenih in rokopisnih kuharicah. Lahko rečemo, da so bili zavitki pravzaprav tudi zelo pomembni del slovenske kulinarike v postu, se pravi ob dnevih, ko nismo jedli mesa. Takrat je bil zavitek pripravljen kot pomembna glavna jed. Največkrat so pripravljali zavitke iz domačega sira, iz kutek, iz smetane, pa iz sezonskega sadja. To so bila predvsem jabolka, poznamo tudi hruško zavitek, višnjo zavitek, zelo priljubljen je tudi češnjo zavitek. Kot boljše vrste zavitkov pa sta spadala tudi orehov in pa borovničev zavitek.
Danes lahko rečemo, da je štrudl predvsem sladica, ki jo postrežejo ob koncu kosila ali pa v gostinskih lokalih tudi ob kavi in drugih toplih napitkih. V domačih gospodinstvih pa ga pripravljamo predvsem kot sladico za konec kosila. Pravzaprav lahko rečemo, da je najbolj priljubljen jabolčni in pa sirov štrudl, vendar mislim, da imamo več kot 127 receptov na Slovenskem za pripravo zavitkov. Poleg sladkih zavitkov so zelo razširjeni tudi različni slani zavitki, naprimer že v preteklosti so pripravljali fižolov zavitek, potem so pripravljali gobo zavitek, v vzhodni Sloveniji je predvsem tudi zavitek polnjen z zeljem, z ohrovtom in podobno. Danes si kulinarični mojstri in kuhari izmišljujejo in zamišljajo zelo zapletene in manj zapletene recepte za pripravo zavitkov. Tako imamo na primer zavitek v kozarcu, potem je zelo priljubljen tudi zavitek z vaniljevo kremo ali z karamelom. Pripravljajo tudi zavitke z čokolado, mandlji in podobno. Lahko rečemo, da so danes zavitki predvsem sladke jedi, ki so zamenjale nekoč zavitke, ki so predstavljali v edinih obrokih glavne jedi. Za te, ki so bili bolj preprosto pripravljeni, pravzaprav ni bilo potrebno pisati niti receptov in to izpričuje tudi gradivo, ki ga hranimo na Inštitutu za slovensko narodopisje. O pregledu rokopisnih kuharic pravzaprav sploh nismo našli receptov za pripravo zavitkov. To je bila tako priljubljena in vsakdanja jed, da gospodinje tega sploh niso zapisovale, ampak so se naučile tega, kar v kuhinji. Lahko rečemo, da so pravzaprav zavitki zelo značilna jed na območju Srednje Evrope in pravzaprav jih najdemo tudi pri naših sosedih, tako pri Mađarih, Hrvatih, Avstrijcih, Italijanih, in lahko sklepamo, da so to zelo stare jedi, ki so sicer pod vplivom dunajske kuhine nekoliko spremenile svojo recepturo, vendar nam recepti in drugi viri pričajo, da so zavitkom podobne pogače bile tukaj znane že tudi v srednjem veku. Thank you.
Formy a úpravy štrůdlů jsou v zemích střední Evropy značně pestré. Zatímco v Česku je ten pravý štrůdl pouze z jablky, výjimečně s mákem, na Slovensku se setkáte i s ořechy a višněmi. V Maďarsku a Slovinsku k tomu pak přidávají další typy náplní, tvaroh, zelí, cibuli a jiné. I v bouřlivých změnách současné Evropy, pod návaly cizích kuchyní a jídel, zůstává štrůdl jednou z mála jistot, které ještě ve střední Evropě máme. Zasadil jsem 3 stromečky jedlové, aj to bylo umenilej na dvore. Ujmuli sa, budeš milá šťastlivá, dostaneš ty po svej vůli frajíra. Už ten jeden strom jedlový usychá. Sama si ty moja milá příčina. Už ten jeden strom jedlový usychá. Sama si ty moja naša věrná láska nevrátí. Sama si ty, mě ti Pán Bůh oplatí. Už sa naša věrná láska nevrátí.